Mohli vyseknout ty. Já ukážu, budeš dělat čaj? Vtip to. Že jo. Takže čau. Tak si tímči. Teďka vytahuji ešus. Prask. Teďka to praskne. Máme ho. To říkal. Ešus. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Já si dám na večeři polévku s nudlovou stačkou a čaj. Takže bude kuchyň, že jo? Jak nás vidí svět, čínské jídla z Česka, takže já tady prostě, ale nejlepší na tom, že když se tady lehnu, takže to je úplně měkký, jak vidíte mě, tak je to úplně měkký, úplně, když to tady bol, to je asi zima, nebo spíš ten kouř. Tak věď, tati. Ok, počkej. Taky, my jsme draci asi, protože tady máme ten dým. Dívejte na mě. Tak čau. Pozdrav. Dobrou noc. Ahoj.